Alfa 1 pro tátu medvěda. Jsme u cíle. Držte mi palce, chlapci. Konec. Medvěde, tady Alfa 1. Mám ty data a jsem na cestě domů. Takže co takhle najít ten skat? Alfa konec. Táta medvěd všem jednotkám. Hlaste se, přepínám. Tady Alfa. Jsme na místě a připraveni na akci. Tady Zulu, stačí dát povel a dáme se do toho. Nomád základně. Jsme tu, stačí říct a roztáčíme vrtule. OK, Alfo, je to ve vašich rukou. Máte hodinu na to, abyste nás zachránili. Zlomte vás. Táta medvěd, konec. Zulu 1, tady je Alfa 1. Pojďte na to. Vemte to západní trasou. Přepínám. Potvrzuji, Alfo. Jedeme po západní trase, konec. Zulu 1, tady Alfa 1. Je na čase vyrazit. Zvolte východní cestu. Přepínám. Potvrzuji, Alfo. Jedeme po východní trase, konec. Alfa nomádovi. Co takhle zvednout se a poslat sem z nebe trochu ohně? Přepínám. Jasně, Alfo. Ustartujem. Nomád, konec. Všem jednotkám, tady Zulu. Hlásím první kontakt, útočíme. Nomád ostatním, jsme na místě a jdeme do toho, konec. Táta medvěd nomádovi, hlaste se. Nomáde 1, si tam? Nomáde 2, slyšíte mě? Všem jednotkám, tady táta medvěd. Přišli jsme o vzdušnou podporu. Museli narazit na tvrdou obranu, konec. Tady Zulu 1, máme tu hodně nepřátelských tanků. Vypadá to na T-72 a T-80, jdeme na ně. Zulu všem jednotkám, těžce jsme to schytali. Omlouváme se, ale musíme se stáhnout, držte se. Zulu konec. Alfo, tady táta medvěd. Zpravodajové hlásí, že odpálení rakety se uspíšilo. Guba si musel všimnout vašeho příchodu. Odhadují, že máte tak 5 nebo 6 minut. Snažte se, konec. Táta medvěd všem jednotkám. Blahopřeji vám. Skat je zničen. Teď odtamtud koukejte vypadnout. Guba se bude zlobit. Ještě jednou, skvělá práce. Konec.